No, a teď vážně. Řekl jsem jí Mirko, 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 život je jako pírko ve větru. Jsou chvilky hezky, jsou chvilky těžky a stejně nakonec skoro pořád chodíš pěšky. Jo, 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 jo. A když si sedneš, anebo lehneš, probudíš se, pak zase spíš a pak si řekneš, život je jako pírko ve větru. Že se to tak často říká, takhle nějak fádně. Vnímá to však stejně, když se cítí špatně, jak se říká na dně. Jakoby zvláštní vítr nesl kam si zejný pírek a do krabičky od sirek má chuť se někdy složit a normálně se zavřít a tak nějak tam dožít. Já jsem chvíli mlčel, popřemýšlel o tom a pak jsem prostě řekl. Jsou chvilky těžký, jsou chvilky hezký a stejně nakonec skoro pořád chodíš pěšky. Jo, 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 jo. Jirka se pak zvedla, chvíli na mě koukala, mlčela, koukala, koukala a mlčela a pak šla domů. Pěšky. Jsou chvilky hezky, jsou chvilky těžky a stejně nakonec skoro pořád chodíš pěšky. Jo, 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 jo. Jsou chvilky těžky, jsou chvilky hezky a stejně nakonec skoro pořád chodíš pěšky. Jo, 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 jo. Co na to říkáš?